Dnes byl zahájen již třetí ročník karlínských farmářských trhů a i po tento rok každou sobotu budeme mít možnost navštívit zde naše farmáře, koupit si produkty našich farmářů a já doufám, že se tady budeme setkávat nejenom při nákupech, ale i při posezení u kávy. Pro děti zde bude vždy připraven doprovodní program a budeme pořádat ty různé soutěže, které probíhají již dnes, to znamená naši nakupující u stánku obdrží kuponek, za 5 kuponků se mohou zúčastnit slosování a vyhrát zajímavé ceny, mimo jiné i publikace o Karlíně. Rozhodli jsme se od letošního roku pořádat karlínské farmářské trhy jako naše městská část. Ušetříme tím finanční prostředky a budeme moct lépe kontrolovat kvalitu nabízených produktů a budeme mít přímý vliv na to, kteří farmáři nám sem jezdí, tak, aby jsme pro naše obyvatele zajistili opravdu to nejlepší. Jsem spokojená tady s trhama, chodím sem pravidelně a jsem ráda, že už letos opět začali. Takže maximálně jsem spokojená. Proč vlastně vyhledáváte farmářský trhy? Aspoň trochu možná jistota, že to je jakoby, víme ten původ toho ty potraviny. Co se týká těch doprovodných programů, co byste třeba dneska vypíchnul? Doprovodní programy jsou vždy pořádány pro děti. Dnes zde pořádá Junák své akce, to je zaměřeno na větší děti, určitě si děti užijí trochu adrenalinu a zároveň pro menší děti tady v Karlínském spektru je nabídnuto loutkové divadelní představení.